Takto je testováno opravené topení. Topení je připojené na okruh vody, palivové čerpadlo a příslušnou diagnostiku, kde je poté sledováno a kontrolováno, jak topení topí a běží. V hodnotách potom jsou poznat veškeré teploty, napětí, jestli už topení chytlo. Tady vidíme, že topení se postupně ohřívá. Běží vlastně na plný výkon. Hladice už začíná být teplé, topení nekouří, běží pěkně potichu. Takto se bude testovat zhruba půl hodiny. Pokud bude vše v pořádku, tak se předá zákazníkovi.